Vepřová panenka, to už je takovej evergreen, dělám ji dost často a holkám se to líbí. Vařím tady brambory a v mezičase taky opeču houby, žampiony a mám tady taky hlívu. Nejdřív na sucho, aby se hezky rozvonily a teprve pak přidám máslo, nasekanou šalotku a plátky česneku. Pozor, restujeme houby, takže solím až nakonec, abych je nepřesolil. Sedíme brambory a ještě horký olouku. Vrátím zpátky do hrnce, zaklopím a trošku s ním protřepu, protože je důležité, aby se porušila jejich struktura. Oni pak díky tomu budou daleko víc křupaví. Dáme na plech, zakápneme olejem, maličko osolíme a pečeme při 220 stupních asi 20 až 25 minut. Musí být dokřupavá vypečený. Panenku nebudu nijak komplikovat, prostě jenom osolím, opepřím, trochu potřu olejem a prudce opeču na pánvi. Panenka už se krásně zbarvila ze všech stran, takže to stahuji na minimum. Přidám tam oříšek másla, kousek tymiánu a nechám ji asi 5 až 8 minut dojít. Teďka už houby osolíme a opepříme a zalijeme smetanou. Omáčka už krásně zhoustla, takže ještě přidám nudličky petržele a hotovo. Houbová omáčka, krásně opečený brambory a na závěr taky šťavnatou vepřovou panenku. Vepřovou panenku mě rozhodně nevíte naposled. Příště ji zase udělám trošku jinak.